Já jsem si uvědomil, že je hrozně velká sranda, že vy jste mi přivezli kytaru ze zkušebny. Já s ní hrava ani nenaladil a ono to zní. Tomu se ty vole vůbec nepřistupí. To je naladěná kus fabriky, ne to nešaní. Nekladíš papioci. Chce pokládat, že to nebudu teď. Yeah.